Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv. A jak je zvykem, bohužel, budou tyto zprávy poněkud monotématické. Budeme hovořit o koronaviru, rychlosti šíření infekce a rychlosti šíření onemocnění COVID-19. Já vím, mají to být zprávy, to znamená, má to být přehled toho nejdůležitějšího, co se událo. Ale všechno se točí okolo jedné události, což je pandemie, epidemie nového koronaviru. Tohle jsou včerejší čísla. 1382, 1382 nakažených. Rychlost, kterou se virus šíří je enormní. Vidíme to od minulého týdne, to je to je minulý pátek, to bylo 796 případů. O víkendu to trochu kleslo, na pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Já se prostě obávám, že není vůbec žádný důvod se domnívat, že dnešní čísla, které zjistíme po půlnoci, po půlnoci, to znamená zítra brzo ráno, budou optimističtější, nebudou a ten trend je jasný. Ry virus nabývá na síle a rychlost šíření je enormní. Ano, můžeme říkat a trochu se ukolébávat tím, že je větší množství nakažených mezi mladými lidmi, a že máme tím pádem menší počet hospitalizovaných, protože mezi mladými lidmi je to buď zcela bezpříznakové nebo s lehkými příznaky, ale samozřejmě ani těžké průběhy u mladých nemůžeme vyloučit. Tak to je. Já prosím režii o další graf, který je poměrně zajímavý. Tohle je věk. Věk. A ten, ten modrý sloupeček jsou čísla z jara letošního roku. Ten červený Teď srpen a uh, září uh, začínáme samozřejmě 0 až 10 let a končíme nejstaršími obyvateli. Zdá se býti, zdá se býti pozitivní, že na jaře největší počet nebo poměr uh, těch nakažených byl v těch vyšších věkových skupinách. 41 až 50 a 51 až 60 let a samozřejmě 60 až 70. Teď se zdá, jako by ta nákaza se přesouvala k těm mladším věkovým skupinám a zavdávala nám nějakou naději, že vlastně to onemocnění není tak těžké, protože u mladých neprobíhá s výraznými příznaky. Já se ale obávám, že tahle ta interpretace, kterou mimochodem naznačovali premiér Babi s tím, že virus se mění a není tak nebezpečný, pokulhává. Já se obávám, já se obávám toho, že mladí, mladí lidé se začali chovat, jako kdyby virus neexistoval. Bez roušek, diskotéky, kluby, restaurace, jako kdyby to nebezpečí nebylo, jako kdyby najednou zmizelo. No ono to možná souvisí s tím, že jsme se v červnu, v červenci ubezpečili, že jsme premianti, že jsme nejlepší, že virus už je za námi. A virus nám ukazuje svoji sílu. A ten poměr těch mladých a starších občanů nakažených není tím, jsem o tom přesvědčen, a mnoho odborníků mi dává zapravdu, nebo respektive já dávám zapravdu jim, není tím, že by se virus měnil. To je tím, že starší lidé, Nemocní se lépe chrání, vědí o té nákaze víc a obávám se, že tento poměr se zase začne měnit. Mimo jiné proto, že právě děti nastoupily do školy. Je to teprve dva týdny. A mimochodem, už přes 150 škol má s nákazou problémy. Až se to začne šířit dál mezi starší občany, tak samozřejmě padne i ten poslední argument, že se nemáme čeho bát, protože. Samozřejmě logicky kles, stoupne počet i hospitalizovaných a tak dále. Obávám se, že žádné lepší zprávy dnes nemám. A co proto můžeme dělat? Proti tomu můžeme dělat, ano, dodržovat všechna opatření, které vláda nařídila a možná trochu více zvážit, jestli pobyt ve venkovních prostorách, kde je třeba více lidí, je nutný bez roušky, protože ta rouška skutečně brání přenosu té infekce přípa u případně nakaženého mezi ostatní. Je to ten základní projev ohledu plnosti a myslím si, že bychom v tom měli být důslední. Já se dokonce domnívám, že vláda na nás byla poměrně měkká v této, v této oblasti. Měli bychom také samozřejmě logicky zvážit, jestli je nezbytně nutné chodit na akce a schromáždění lidí, kde je několik desítek nebo stovek lidí. To bychom určitě měli. Měli bychom si pečlivě dezinfikovat ruce. Více toho mnoho udělat nemůžeme. A myslím si, že vláda by měla zvážit, jestli je nutné, aby byly otevřeny diskotéky a podobné věci. Znova opakuji. Znova opakuji, že ta rychlost té nákazy se zdá být opravdu enormní.